V dnešním videu se pokusíme přežít 100 dní v nukleární krizi. Povede se nám to? V dnešním videu jsem tady společně servem. Co se zdravím? Takže uděláme si tady vlastní lobíčko. Yes! Takže... Hezky 2 ze 2. No, bohužel nubáku. Bohužel. Wow, vidíš ten loading, husté, WTF. Hezky. Absolutně nevím, jak se to hraje. Je důležitý říct, že teda jakoby jsme to nikdy nehráli. Ale stačí si vzít oblek a seš prostě v cajku. OK, máme oblek. Jakože už není vidět I'm merch. A food, hele, food supply, ok, tak prostě začneme tím, že se podíváme, ne, jakože na čem jsme, tak to je hodně bída, kámo. Tak jo, vlevo jsou nějaký staty, ok, chápu, prostě musíš doplňovat, ježiši, WTF? Jak to, že, co to tady jako, WTF? To je jako den jedna, to je nějaký Mr. Beast challenge, ne, možná? Ale už proč? Den dva? Jak den dva, co se děje? To je fakt nějaký long drive moc, tak, tady to. Tak se jdem podívat tady po městě, ne? Jdem to tady prostě klasicky úplně objevit. OK. To je nějaký zombík! Rychle, to je nějaký úplně... zavřít. WTF, on... Já musím zabít! Hej! Já po něm střílet. Dobrý, easy. Co se děje, kámo? WTF? Musíš to tady pozbírat všechno, co vidíš? WTF, kámo? A bombarduju. To tady bombarduju celý, WTF. A to tady bombardování, kámo, tak snaž se přežít tady, teď to je hrozný. Ježiš, tady tornádo, ježiši, WTF, kámo. Jo, jasně, on už je den 5, já to nechápu, kámo. To je nějaký moc. Jo, tak já jsem, jo, jsem třeba naskládat. Jo, můžeš tady dropnout, jo. Jak to s ním? Jo, takhle. Ale zodpovědně, jak to jí zodpovědně. Jo, postupně, OK. Už jsme přežili 7 dní, máme kouka... Oj! A jak to opravím jako tohle? Trošku prasklo. Aaaa! Jejda! Ty už jsi mrtvej, já tě zachráním určitě. Bude to chce koupit náboje. Žež ještě, jsi tady furt vidíš se. Teď jdem vlastně rovnou, jsem zjistil, že se vlastně chodí rovnou. Jo no, jako benzo jo do ruky možná jo. Ale ono to je jiný, ono se to generuje úplně náhodně. A nevím, jestli se vůbec vyplatí se vracet jako do bunkru, že spíš jako rovnou to. A to je dvoupatráček, ty bláho. Docela nálož. No, tak možná bude potřeba. Máš nějakou zbraň nebo jsem vzal vody? Mám brokádu. A tak jako jdem se podívat dál, ne? Tak jako prostě nevíš. Rozhledna. Tady taky kámo, WTF, tady je věcí. Katana. Asi úplně všechno jo. Já mám full. No jako, oni, že jedna rana. No musíš to, musíš tady, oni ti mlátě do dveří podle mě jako. Jak v hardcoreu prostě, zničej ti. No jestli chcete hardcore Minecraft, tak nic nedělejte. Tak pojď vyřiď ho. Boom. Tak to bylo rychlý. Na dvě rány, OK, tak cení se. Tak, no, kam, tak... Tady do toho velkýho ne, rodinej dáme, rodinej. Nuke player, dává, já tě můžu nuknout, nějako. Nuke. Ale za Robuxy. Jo, aha, OK, tak nic. Tady docela všechno za Robuxy vyhraj. Jo, je to takový prostě. To není třeba shop za rezací coiny nebo ježiš, už tady zase lítají letadla, já se tady jdu schovat. Tornádo tady pěkně, tady hned mezi dveřma. Supply drop? Ještě a supply drop, hezky se. Kde? A to je nějaký úplně ten? A někde jsem zahlíd, si odfoukl tornádo. Pěkně jsi ho vyřídil. No tak jdem, ne, rovnou. No počkej, tak já jdu ještě to, já musím mít ještě si vyprázdnit ten batoh. Já mám taky vlastně plno, no. Já si musím to najíst a tak, protože jako... On se to asi má hrát jenom ve first personu, podle mě. No asi jsem se ne, tak já se jdu podívat ven. Ježiš! Chyba. Ty dveře nevypadá... WTF? Ona vysklila okno? Jo. No a jak to opravíme teď? Fakt, ono fakt nejít oknem, protože když jsou okna, už by tady bylo, protože by padovým bunkru rubili skla. A myslíš, že když a zahraju na banjo, tak se to opraví? Já si myslím. Či já to zkusím. WTF? Tady je tornádo vevnitř! Jdeme radši tady do, tady je jediná se místnost, to je dobrý jako. WTF? Co se děje? Co se děje, kouky? No je. Tak a máme potom. A máme po bunkru. Tady jsme byli, jasně. Je tak pusně ne, food supply. Je mě nechce pustit food supply. Já teďka drop, vidím ho. Mě to nechce pustit dovnitř. Tak si mám zahrát na banjo, nebo jako o co ne? Jo, tak ten supply drop je jenom plechovka s padákem. Tak to je hodně dobrý. Já ale dostáváš docela bídu. Jako jo, radši se jdu tady napít. You are starving. Doufám, že... Máme jídlo? Nemáme, viď? Ale nejde to. Počkej, tak prosím, že tady mají v domě nějaký jídlo, maj. Jsi za bunkrem někde, nebo?
Ne, počkej, já chci jíst. No já tady lootím teď. Já jsem teďka musel jít pro jídlo, protože já tady starvinguju, víš. Jsme to tady jako vybrali všechno. Ale vlastně ta podstata toho přežít jako v nukleárním bunkru vlastně vůbec není, protože... Vlastně... Au, tak to jsem si dal jak vládě. Jako ne, tady ta hra jako nic moc vlastně. Oh! Hra nic moc. Nepřežil jsi, jo. Oh.